Ahoj lidi, vítám vás do dalšího videa, dneska vezmeme tenhle tablet, konkrétně už nefunguje, protože někdo rozbil a nebudu vám jmenovat kdo, ale už jsem se dostal do procesoru, takže to v tabletu procesoru vypadá a mě to se jenom toto oddělat, to prasklinu, ale my ho nejdřív přejedem a pak na to rozhodně spadlo, já to zavím. A smůžeme to způsobat. Podíváme se. Se tam nedostane. Ale teď ho budeme rozbít, tak to je, že to je. Takže lidi, netrvá to chodilo a my už jdeme chodu. Je to stále bohužel tablet, ale jen já. Kámo, ten úplně ten display je rozbitej. Lidi, podívejte se na to. Podívejte se na to. Lidi, i možná, já ho zkusím ještě sedět. Já to vidíte. Ano, tady se přeští kabel, ano. Takže to je něco. Kámo, když on má i kraskyny. Kámo, tak to je něco. Asi má ještě Kámo. Tak to asi někdo. Ale ten tablet prostě je starý a my... Lidi jako já. Lidi. Kámo, tak to je něco, ty vole. Mě úplně křapl výstroj. Podívejte se na to. Kámo. A stejně pak popinul. A ten už je, ten je tvoj. Já mám ale ten, zkusím se. Něco, já zkusím, já půjdu zkusit nabít, jo? Tak se vám ozvu. Tak čekejte. Tak jo lidi, máme zaplněný tablet a uvidíme. Jak to bude, to je. A on se ani už asi nespustí. To je to. A pokud bude, že se spustí. Kámo, tak to už asi nejde ani spustit. No. Vůbec. Včera to ještě fungovalo, protože to bylo kam, ale toto je vole úplně ne. Pojďme na bytku a jdeme ještě zpustit. Já no, tak tomu tabletu jsem dal moc dát. Takhle, kámo, jdeme spát. On se zapl. Kámo, on se teď zapl. Ženy jsou krásné a cudný, v nás se ve mně zhlídla, oči jako byl je studný, lesy jak hevrení křídla, dobře vím, co znamená pán, kdo nás trhne včího klína, nikdo má pletky rád, já reči sklenici vína. Žízeň je veliká, život mi utíká,
Já mu tak to udělám něco, podívejte se na to. Já mu tak to jen tam on tam, tam prostě tam potom stále je na tom výzor. Tam on. Není, nedělám, jsem jdu a ten tato. Tam on. Já jsem automaticky, takže to... Tam on, tak to ne, ne. Kámo! Oh. No tak to už je není třeba, no. To už je hovný, tak. Kámo! Tak to jsem se asi nezasloužil, ten třeba, chudák, pojďte se to. Tak se sůjde, pojďme si jenom do procesu, jak to funguje, ale... Kámo, kámo, tak to je něco, ty vole. Kámo, teď by já to dělal už na batejku, že by. Ty vole. Kámo, tak to je větší křaplina. To ne, ne. iPhony mají větší křaplinu. A toto... Kámo. Takže double dopadl špatně, než už jsme na konci videa. Pokud se vám líbil vlog, dávajte like, double dopadl, jak vidíte. A já už si to u dalšího videa budu slyšet a u dalšího videa. Ahoj, chudák double.